Takže vítám vás u nového videa a dnes si ukážeme takový návod, jak vytvořit takový malý keříček. Budeme potřebovat sislavý provázek, foliáž, teda lokáž, nebo takovou molitanovou drť, naše speciální lepidlo, na to budete mít návod, a trochu herkulesu. A samozřejmě nějaké ty nůžky a pincetu třeba. Já si dám na jednu ruku rukavici. Takže vezmu si kousek sislavého provázku. Podle výšky keříku, tak asi třeba takhle. A teď to takhle na jednom konci zajímavě rozpleteme do takových větviček. Tak, už se na tom, už to něco dělá. Vidíte, že to trochu jako nějaký keříček už začíná vypadat, nějaká spíš taková kostra keříku. Teď si vezmeme tu naši speciální lepidlovou směs. Namočíme to do ní. Tou rukou, na které máme tu rukavici, nebo pokud jste si vzali obě dvě, což já ne, tak takhle vlastně rozpletem toho keříčku. Zhruba asi tak. Takže dali jsme si lepidlovou směs teď bokem. Vezmeme si tu molitanovou drť, tu flokáž. Když si ji třeba dáme sem. Začneme to na to hezky takhle sypat. Ten takový malý stromeček nebo keříček, podle toho asi, co máte za měřítko. Trochu to na to namáčkneme, aby to tam drželo. Samozřejmě teď nám došlo, tak potřebujeme další. Přemačkneme zase. A když si s tím nějak vyhrajete, tak pak můžeme, do výsledku můžeme mít nějaký takovýhle malý stromeček či keřík. Myslím si, že to vypadá hodně pěkně. Taky musíte brát velikost. Třeba tohle to vypadá jako stromeček pro N-ko a takový keřík pro TT a H0. A pro G tohle už je jako asi nic, no. Tak jo, budeme se na vás těšit do dalšího videa a doufám, že se vám video líbilo.